takového? Že se nám narodil Mesiáš, ten ukrutný protivník náš. Ale já tomu dokonce nevěřím, ani tomu hrubě uvěřím. Jak to se stalo, nevíte? A co? Že se mě tak divíte. Že nás vyhání ten novorozený, co za mě ten slíbělý. Tak, mně se o tom zdálo, A co? že si nás všímal málo. Banic! Pojeďme ke Herodesu králi. Něco mu namluvíme tomu starému oslovi. A vrdi.